Víte, co je to pasy? Mám návrh, vytvoříme u nás nový rádio, pak si tam dovolíme jakýkoliv rozhovor. Pustíme do éteru oblíbené relace, jak říká Adam, chce to pozitivní vibrace. Nejdřív si s tebou uděláme rychlý rozhovor, to, co máš v hlavě za bordel, nám radši nehovor. To, co patří do našeho týmu, musíš mít excelentně pozitivní auru. Každý si vybereme rozmanitý pořad, poukážeme na ty, kdo je velký zlořád. Zpropagujeme revoluční rubriku, vlastně mnoho slov mám na ně svoje fabriku. Mám návrh, vytvoříme prvotřídní rádio, novým projektům nebudeme říkat rádio. Postavíme se proti trapné komerci, za dnes skončíme zabaveni v koberci. Lidi, co mluví na vás, jsou nebezpeční, však nehodláme šetrat sem nový režim svobodného, láskyplného slova. Na rozdíl od vás se umíme slušně chovat. Mám návrh, vytvoříme u nás nový radio, tak si tam dovolíme jakýkoliv rozhovor. Pustíme do éteru oblíbené relace, jak říká Adam, chce to pozitivní vibrace. Víte, co je to pasy? Myslím, že jsem vyslovil pusy, ale tím, co myslíte. Kunda. Takže s prominutím v textech této skupiny je Kunda Sen.